Krásný den, vítám všechny diváky a posluchače u dalšího dílu pořadu Klenoty života na svobodné televizi. Mým dnešním hostem je Radovan Dluhý, nezávislý badatel v oblasti geoinženýrství, environmentalistiky a i dalšího aktuálního dění u nás i ve světě. Vítám tě tedy! Ahoj, moc děkuji za pozvání, dobrý den všem posluchačům, divákům. Jsme rádi, že jsi tady. Díky. Já bych chtěla na úvod říct, že si velmi vážím práce nezávislých badatelů, protože zdá se, že ji v dnešní době potřebujeme čím dál tím víc. Ale dokážu si představit, že ta nezávislost se nemusí líbit úplně všem. A tak bych se tě chtěla zeptat, jaké to vlastně je být dneska v České republice nezávislým badatelem. Mm -hmm. No víš co, jako vůbec to není jednoduchý, protože já když jsem začal, tak jsem řádně pracoval v různých organizacích mm -hmm. a například na Univerzitě Palackého v Holomouci. No a jak jsem prezentoval ty různé výzkumy, studie, faktické informace, no, tak často mě bylo nějakým způsobem vyhrožováno, že jo? A už třeba předešlý zaměstnavatel, no, takže to jako dopadlo třeba na univerzitě tak, že jsem byl odejít, hmm. že jo? Takže A je to složité, jo? je hmm. to čím složitější, a zdá se mně, že čím víc vy vlastně nabídnete těch, těch, těch fakt, těch zdrojů, hmm. tak tím to je jako nepohodnější těm, co jsou u moci. Jo? Hmm. Se mi zdá, že raději <laughs> nebo preferují ty, které ty zdroje nemají a třeba, že a jsou to nějak té, nějaké jejich názory, že, ale hmm. asi je to těžké, když prostě a přijdete z nějakou studií ze Stanfordu nebo z MIT v Bostonu a tak dál, A že jsou to renomovaní vědci, kteří se nějakým výzkumem, ať už ohledně třeba očkování nebo ovinuování počasí nebo prakticky dneska jakéhokoliv tématu, hmm. ať už je to válka na Ukrajině, Gaza, ten COVID, že to jsou všechno takové jako doby citlivá témata, hmm. je tam takový nějaký určitý narrativ, že určitý příběh. Který oficiální představitelé média mainstreamová prezentují. A pokud vy vlastně nabídnete ten, ten scénář nebo ten narrativ jiný, ale je založen na faktech, no tak to může být obrovský problém. No. Takže, a, a já vidím i jako ve světě, právě když sleduju různé ty třeba nezávislé novináře. Mm -hmm tak vidím, že ta jejich práce je, je, je den, den ode dne těžší a paradoxně třeba jsou to novináři na západě, že jo? Ve Spojených státech, ve hmm, Velké jasný. Británii, že jo. Hmm. Takže um, často kritizujeme cenzuru v Rusku, že jo? A přitom jako ta cenzura a opravdu uh, ta práce těch novinářů dneska nezávislí je mnohem těžší, že jo? A Místo toho, abychom se teda posouvali v rámci takové nějaké svobody hmm. slova a směrem, jako kdyby jo, prohlubovali, směrem na západ, tak to začíná vypadat jak, spíš jak někde na východě a možná se to i jako, jako obrací. Je to zvláštní, že jo, hmm. teďka třeba byl zatčen, že jo, ten šéf Telegramu, Aha. že jo, a, a šéf Ramblu, ten Pavlovský, že jo, okamžitě odcestoval z Evropy. A, takže jako kde jsme, že jo, když vlastně um, um, a tam je vlastně jako jakési pokrytectví, že, jo? že vlastně odsuzujem právě, když ti novináři, ta jejich práce je nějakým způsobem omezována na východě a když se to děje na západě, tak, tak se předstírá, že se to neděje, hmm. no. Tak je to, takže tak asi, no. <laughs> a o to důležitější ta práce je, ta nezávislá, a je třeba ji podporovat, podle mýho názoru. Já s tím souhlasím. I proto jsem vlastně založil ten moje, to moje spravodajství Světlo nad mraky, že jo? protože tam vlastně každý týden jsem schopný ty, ty faktické informace tam, tam předávat, že jo, mám tam ty zdroje pod videem, takže i, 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 i to je vlastně ukaz, že, že, že a, a potom ti posluchači si můžou ty zdroje rozkliknout a přečíst a tak dále. A je to důležitý, že jo, dneska opravdu je dobré ty, ty fakta, jako ty zdroje uvádět, jo, protože žijeme ve velmi takovém um, zvláštní době víc a víc, že vlastně je velmi těžké rozeznat fakta od fikce. Hmm. Jo, a tady, já nevím, jestli znáš ten velmi uh, z, zajímavý a zvláštní citát, uh, on je bývalý šéf CIA, William Casey, hmm. který v roce 1981 řekl, když lidé nerozeznají... vlastně. A fakta od fikce, tak ta naše dezinformační kampaň nebo ten program je ukončen a byl úspěšný. Jo? Takže, hmm. a, a mně hmm. se zdá, že to je čím dál častější, že hmm. vidíme, že prostě lidi jsou zmatení a opravdu si říkají, že jako, je to pravda, není to pravda, začínají, jako že všechno je lež, že už si všichni vymýšlí. Takže. Um, tím, že ty, ty faktické informace, ty zdroje tam dáte, tak mají možnost vlastně si sami to přečíst a sami posoudit, teda jestli ta studie, mm -hmm. ten výzkum a, že jo, je legitimní mm -hmm. nebo ne. To je dobrý přístup a snad jako jediný možný dneska, zdá se mi. Pojďme se dostat mm -hmm. k tvému hlavnímu tématu, nebo tak to aspoň chápu, že to je tvoje hlavní téma. Ovlivňování počasí a geoinženýrství. Záležitost, která bývala konspirací a dnes se stává realitou, můžeme říct. Jak dlouho se tomu věnuješ? No, už velmi dlouho, protože v rámci mých příprav na výuku, právě na Palackého, já jsem přednášel na katedře mezinárodních rozvojových studií. Takže my jsme vlastně připravovali studenty na práci v rozvojových zemích. Mm -hmm. No, a zkoumali jsme vlastně možnosti, jak snížit třeba chudobu v Africe, v Latinské Americe. Že? Mm -hmm. A třeba problém je nedostatek vláhy, že jo, mm -hmm. déšť. No, a já jsem v roce 2010-2011 narazil na výzkumníky z Austrálie, kteří v televizi v mainstreamové v Keni prezentovali, jak pomocí elektromagnetických vln vyvolávají déšť v Keni. No, to mě jako samozřejmě velmi zaujalo. začal jsem o tom pátrat, no a zjistil jsem prostě neuvěřitelné věci, že ovlivňuje se počasí už od nějakých 40. 50. let 20. století, mm -hmm. že nejenom elektromagnetickými vlny, ale z začátku obzvlášť chemicko-biologickou cestou, mm -hmm. vypouštěním různých chemických látek, biologických látek do vzduší pomocí letadel, raket a tak dále. No, takže najednou to byla pro mě, já nevím, jak se to říká, králičí nora, že, že mm -hmm, se v, jako, ano, ano, ano. že v, jako to nekončí. Jo, zjišťuješ, že najednou a podle Světové meteorologické organizace se ovlivní počasí, myslím, Bloomberg o tom mm -hmm. psal v roce 2015, že se ovlivňuje počasí ve více než 50-60 zemích, jo. Takže najednou. Z, jako zjišťovala věci, jako že se tím zajíma, zabývá samozřejmě i armáda, že, že to není jenom komerční využití, mm -hmm, že je. se to dokonce využilo, třeba už ve válce ve Větnamu, operace Popeye, kdy a Spojené státy vlastně ovlivňovali počasí pomocí vypouštěním přes 80 různých chemických látek, zkoušely biologických, co jako jo, prodloužili monzunové deště právě. Yes, um, mm -hmm. No, a dneska konečně se o tom píše i v mainstreamu, že jo? Hmm. A nedávný případ je třeba ty, ty povodně v Dubaji, že jo? No, to jsem právě no. o tom chtěla mluvit, no, to jsem zachytila před několika měsíci naprosto no. veřejnou jako informaci, že v Dubaji očkují mraky pomocí dronů mm -hmm. a nějak se jim to asi očividně nepodařilo a měli velký záplavy. Tak můžeš k tomu něco říct? No, tak dokonce uh, ten. Uh, Jeden z těch meteorologů nebo těch pracovníků hmm. oznámil, že pár dnů před těmi povolenými dněmi opravdu osévali mraky nebo ionizovali mraky. Hmm. A takže jako samozřejmě jako můžeme nebo většinou říkám, že jde o korelaci raději než kauzalitu, protože hmm. samozřejmě nic nemůžeme úplně přesně dokázat. Jasne. Ale samozřejmě pokud přiznali, že takhle ovlivňovali počasí den, dva před samotnými povodněmi, no tak si člověk říká, že asi jako ta korelace je velmi silná. Hmm, hmm, Navíc z minulosti e, právě ta historie je třeba skvělá, jo? že hmm. můžeš prostě do té minulosti, hmm. kdy třeba New York Times psal, že a v roce 50, teď tuším 2, tři a když General Electric a věci jako Irving Langmuir, což je Lauer Lora, Nobelově ceny za fyziku, mm. a armáda osévali mraky a, tak, a ovlivňovali hurikán, tak najednou on změnil směr z Atlantského oceánu na pevninu jo, a zničil městečku mm. městečko Savana ve státě Georgia. A v New York Times právě třeba ten Irving Langmuir jako přiznal, že to velmi pravděpodobně mohlo být právě důsledkem toho ovlivňování a toho tornáda. Jo. A těch příkladů je víc. Jo. Třeba teďka si vzpomenu ještě ve Velké Británii. To byla operace Witch Doctor, jako něco hmm. jako čarodějnice nebo něco. Jo. V roce taky 52, kdy byla britská armáda, eh, letectvo osévalo mraky u městečka Elimuth na jeho západě Anglie. A způsobili obrovské povodně a BBC jako to zdokumentovalo a zase prostě přiznali, že tam k tomu vymývání počasí došlo, takže a byly ty povodně, jo. Takže mm -hmm. jako my víme, těch příkladů už je spoustu, no a možná ještě k tomu Dubaji, no. tam je totiž zajímavé, to, to právě o tom jsou i dnes CZ, no, lidé si to můžou vyhledat na Googleu. Mm -hmm. A tam mě třeba zaujalo, oni tam vložili i jako video, že jo, z toho Dubaje, na jiné. CZ, když si ho poslechnete, poslechnete nebo se na něho podíváte, tak tam mě zaujaly dvě věci. Jedna byla, že oni mají ukázali, že jo, ty letadla, útroby toho letadla, jak tam mají ty nádrže s těma chemikáliema a já vím, že na, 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 na sítích, že kolují různé ty letadla, že jako, jako důkaz, chemtrails, mm -hmm, jak tam mm -hmm. chodí třeba Trump nebo Merklová, že jo. A samozřejmě je to hned, jako že to je bank, že, že to není pravda, že to jsou nějaké jako nádrže na vodu. No nicméně teď to vidíte to prostě na IDSZ, ty nádrže v letadle jo, a jak jsou tam jak tam ta chemie. A druhá věc vlastně, oni tam mluví o tom, co to je za tu chemii, mm -hmm. tak tam na plnou pusu prostě, zdělují, že se používá oxid jo, Jo Když se podíváte na vitra Wikipedii, tak zjistíte, mm -hmm. že to je potenciální karcinogen. Jo? Mm -hmm. Takže oni uh, tam mluví o tom, že ročně osévají mraky asi tisíc hodin ročně, což není málo, že jo? Mm, oxid mm. už přiznali nějakých 20 let, jo? plus minus. Takže a, asi to třeba nebude. jenom oxid titanečity, možná to budou ještě horší a, a látky chemicko-biologické. Takže jako, dokážete si představit, když teda na lidi takhle vypouští karcinogen. To asi není nejlepší, že jo? Hmm. Takže to jsou taky věci. A zaujalo mě, to i dnes CZ, ten mainstream to vůbec nějak se nepodíval, nebo neanalizoval, hmm. jo? Prostě <laughs> to je jako zajímavé, no. Hmm. Takže dneska se přiznává, že se ovlivňuje počasí obecně? No, určitě, hmm. určitě. Mám takové dva oblíbené, asi zdroje, hmm. které ti, co tomu nevěří, tak hmm. odkazují. Jednak je kniha um, amerického profesora, stále učí, přednáší na Kolby College, on spolupracoval i s NASA, jmenuje se James Fleming hmm. a on na, napsal knihu Fixing the Sky, což je, hmm. my jsme ji přelešili dokonce do češtiny, jmenuje, jsme se mu nazvali jako Hazard z nebesy. A tady ten pan profesor, akademik, prostě odborník na nějakých pětistých stránkách popisuje právě tu pestrou historii a ty různé metody ovlivňování počasí. Je to o geoinženýrství potom vlastně, což je takový jako další vývoj. Hmm. A takže to je jako jeden jako zdroj, který je neprůstřelný, jak hmm. se říká. A druhý je taky, taky velmi zajímavý. Americká meteorologická společnost už, uh, od, rok, už já nevím, nějak od nějakých 80. let pořádá konference, které se jmenují, jmenují Plánované a náhodné ovlivňování počasí. Jo? Mm -hmm. A teď například bylo v lednu, bylo v Baltimoru, uh, je to každé dva roky, jo? a byla to nějaká 23. konference. No takže. Pokud prostě odborníci, meteorologové, klimatologové z NASA, z NOAA, což je Národní úřad že jo, pro oceán a atmosféru, se takhle každý druhý rok setkávají už od 80. let. Nebo ještě mám jeden takový materiál, jmenuje se to program ovlivňování počasí. Je to senátní vlastně materiál, který byl zveřejněn v americkém senátu mm -hmm. v 70. letech. Normálně jako přístupný zase na Google, mm -hmm. to teda mám to vytištěný, je to takový opravdu macek, <laughs> ale už v těch 70. letech právě ten materiál reaguje na tu válku ve Větnamu, mm -hmm. na tu operaci Popeye, mm -hmm. kdy najednou prostě američtí politici zděšení, že jo, že CIA takhle ovlivňuje počasí. Takže senátoři si vyžádali tuhle zprávu, je takhle tlustá. Mm. A je zajímavá v tom, že vlastně i no, tak nějak komentuje nejenom teda ovlivňování počasí ve Spojených státech, ale i ve světě. Jo. Takže to jsou takové tři zdroje, které podle mm. mého názoru uh, jsou tak jako uh, mainstreamové a tak akademické jo, a tak odborné, že tady prostě není... Není vůbec žádné pochyby mm -hmm. jo, o tom, že ovlivňování počasí, jeho inženýrství se realizuje už velmi dlouho. Mm. Líbí se vám naše rozhovory a chtěli byste podpořit naši práci? Kromě rozhovorů na YouTube pro vás připravujeme celou řadu prémiového obsahu na svobodná televize.info lomeno prémium. Zakoupením tohoto obsahu podpoříte klenoty života a zároveň naše hosty. Děkujeme, pokud se rozhodnete nás podpořit. Nově zde najdete prémiový rozhovor s Radovanem Dluhým na téma geoinženýrství jako mocná zbraň, kde rozebíráme například to, jaké mohou být opravdové důvody ovlivňování počasí a kdo zatím vším může stát. A máš nějaký ještě další příklady, který třeba byly veřejný? A teďko v poslední době, myslím, kromě ty Dubaje, něco, co takhle, o čem se takhle mluvilo? No, těch příkladů je víc. Teď třeba poslední je třeba ze Severní Koreje, tam je do hmm. povodně, hmm. jo. A já jsem zjistil, že se zase ovlivňováním počasí zabývají velmi dlouho. A takže je zase prostě otázka. Velmi často se mluví o Indii vlastně v diplomatickém sporu s Čínou, uh -huh. kdy Indie viní, in Čínu, že jim krade mraky uh -huh. jo, a způsobuje prostě v Indii obrovské sucho. Uh -huh. Ono totiž to Čína vlastně transformovala uh, Tibet na takovou továru na počasí, kdy tam uh, instalovala tisíce a takových generátorů, hmm. které vypouští do vzduší na úpatí hor právě tyhle ty různé chemikálie a ovlivňují počasí, vytváří déšť v Číně a jako sucho v Indii. Hmm. Samozřejmě jako ty extrémy počasí jsou i jako důsledkem toho, protože ta atmosféra je velmi složitá, takže nikdy opravdu nevíte, že jo, jak to zapůsobí a i když dneska ty technologie jsou tak neuvěřitelné, ty satelity a ty různé počítače, které a které vlastně monitorují že jo, tu atmosféru. Mm -hmm. Takže to bych byl další příklad. I, a, určitě bych zmínil a, a Tennessee, kde ve Spojených státech a, na jaře schválili zákon o zákazu ovlivňování počasí jo, a geoinženýrství. Teď v červenci vlastně guvernér... Mm -hmm. To podepsal na a 1. července vlastně to teďka vyšlo jako platnost. Takže mm -hmm. já jsem sám zvědavý, jak jakým způsobem budou schopni uh, kontrolovat, že nad TNC nebude vypouštěné žádné prostě chemikálie. Takže to se uvidí, protože mm. samozřejmě uh, problémem jsou i komerční letadla, že jo? Které... Mm prostě mají ty chemické stopy, že jo, takže ono jako to bude velmi složitý dneska jo, tak je také, samozřejmě na to je, je nějakým způsobem do toho ovlivňování počasí zapojeno, že jo, dneska ta armáda je velmi důležitá, že jo, to, to používaje pro vojenské účely, pro vojenskou komunikaci a ovlivňovat nebo zamezovat lety NATA, nebude asi velmi jednoduché, že jo. A vůbec voje, vo, jako letectvu vojenskému. Takže já jsem sám zvědavý, jestli jako to bude mít nějaké zuby a něco se tam jako ukáže, teďka podstupem času, něco se tam provalí nebo odhalí. No, já jsem zjistila, no? promiň. No, určitě. E, nebo zjistila. Při, přišla k mě ta informace, že i Robert Kennedy e, teď vlastně se vyjádřil, že o, chce zakázat to chemtrails. Pokud se dostane k moci, asi spíš skrze Trumpa, že by byl v jeho, v jeho týmu potom. Mm -hmm. Takže to je, taky, že to je jedna z, jako z jeho priorit. Já jsem to taky slyšel, ale samozřejmě, jako <laughs> politické sliby, že jo, Jasně. sliby chyby. a mm -hmm. jako můžem pak, jestli bude štít, se trošku těchto, třeba tu prezidentskou kampaň trošičku sledují. že jo, jako a tam je spoustu zvláštností, že jo, třeba to u určitě. toho Kennedy juniora, který byl mimořádně, že jo, proti vakcínám, že jo, mm -hmm. během covidu obzvlášť, že jo, ty vakcíny, tak proti tomu zbrojil. Teď se vlastně přidá k Donaldu Trumpovi, který uh, zahájil, že jo, tu vakcinační kampaň, mm -hmm. tu operaci Warp Speed, tak mně to připadá celkem paradox a, mm -hmm. a jako mm -hmm. i trošičku, jestli ten Kennedy jako trošičku bezpáteřní, když on vlastně mnoho, ta, ta jeho kariéra je velmi jako založena mm -hmm. pro, proti vakcínám, že jo, mm -hmm. a spojí se s Trumpem, který vlastně tohle všechno, a dodnes vlastně ten Trump je obhájce vakcinace, mm -hmm. že jo, proti covidu. A to jsme odbočili. Ale to je zajímavé, ale jako, odbočili jsme, určitě, no. Jenom chci říct, že jako nevím, no, že ten Kennedy, a já nejsem ani levice, ani pravice, já jako jsem jako, co se týče těchto věcí, jako apoliticky, protože se fakt snažím rozeznat jako ty fakta a, a, je mi jedno, jestli je to Putin nebo Trump nebo hmm. Biden nebo Harris. Jo. Yes. Ale nevím, no, bylo by to skvělé, kdyby byl jako jeden z dalších politiků, který by tohle mohl ovlivnit. Já bych byl za to mnoho jako, jako velmi rád. Já jsem poslouchal jeho rozhovor, myslím, že to bylo s Danem Wigingtem, který často hovoří o, o geoinženýrství takže měli nějaký rozhovor, ale to je, tohle to je asi něco nového. No. To, je, jako bylo by to, to je super. novinka, si myslím. No, bylo no. by to super. Hmm. Ještě mě napadá, kdy se začalo s ovlivňováním počasí v Česku? Asi až po pádu komunismu, bych tak řekla, ne? No, já si myslím, že Česko je do ovlivňování počasí zapojen přes to právě. Hmm. A jako v Česku kromě nějakých takových opravdu jednoduchých a metod ovlivňování počasí třeba v rámci vinic, vinařství mm -hmm. a tak dál, kdy mm -hmm. se vystřelují do, do mraku, teď přesně nevím, jak se to jmenuje, ale aby zabraňoval krupobytí. Jo. Mm -hmm. Takže to třeba používají vinaři, používali třeba na Jižní Moravě nebo zvlášť na Slovensku, Aha. ale uh, jinak jako nejsem si úplně jistý, že by jiné jako metody u nás se používaly. Ale co, co, co chci jako... Myslíš jako vůbec? Co chci, Nebo? No na co chci upozornit, hmm. že počasí vlastně, že se ovlivňuje počasí kolem nás. A samozřejmě, hmm. když se ovlivní, máme nějaké jího, západní větry většinou, hmm. že jo, takže pokud se osevají mraky, a ionizují mraky a, a, a další metody se používají třeba v Rakousku, v Německu, no tak samozřejmě Jo, to k nám. Jak třeba v Dubaji osevají mraky pomocí oxidu titančitýho, takže prostě, když něco takového osevají v Německu, tak samozřejmě hmm. zaprší v Česku. Takže my spíš uh, tady tak jako sejeme ten, ten, ty dopady, jako kdyby, sklízíme, hmm. sklízíme ty dopady hmm. toho vnímání počasí kolem nás. To je zajímavé, to jsem třeba nevěděl. Jo, protože samozřejmě hmm. Jo, hmm. to počasí je, že ty mraky putují Jasně. velmi rychle třeba, že jo. A a pak samozřejmě můžeme se dostat k ionosférickým technologiím. No tak to samozřejmě mm, i dnes, jako my přesně nevíme, co třeba na těch vojenských základnách u nás, že jo, Březina, Brdy a tak dále, jaké tam ty radary mají, jestli tam mají nějaké ionosférické technologie, které samozřejmě ovlivňují počasí pomocí vlastně frekvencí, že jo. Mm -hmm. Takže. Aby si lidé, posluchači, nemysleli, že tady mluvím nějak z cesty, tak jenom třeba bych upozornil na společnost, která se jmenuje Climate Global Control Trading. Mm -hmm. A na webových stránkách si můžou najít, vygooglovat, a ti třeba uh, přiznávají nebo tvrdí, že pomocí jonosferických technologií, že ovlivňováním ionosféry, což mm -hmm. je jedna z těch vlastně vrstev. Že? Mm -hmm. A jsou schopný směrovat atmosférické řeky, že jo, což jsou ty fronty atmosférické, na území větší než Indie. Mm -hmm. Takže když jedna taková komerční firma, já podezřívám, samozřejmě je to spekulace, že to sama nemůže dělat, že musí být nějaký propojení s armádou nevím, starou, když takhle jako může pomocí unesferických technologií ovlivňovat počasí na tak rozsáhlém území, jo, uh -huh. tak samozřejmě už nejde o ovlivňování počasí, jde o ovlivňování klimatu, uh -huh. jo, protože to jsou jo, to je obrovské území a myslím si, že to není jedna společnost, je jich samozřejmě víc jo, a to zapojená právě armáda. Takže pak jako je to ovlivňování klimatu a pak samozřejmě se do toho dostane i Česko, že Tak jestli máme třeba něco jako harp, máme v Norsku, že jo, v Rusku je Sura a je mnoho dalších. Dneska jsou i mobilní na lodích, jo, ty ionosferecké technologie. No tak pokud samozřejmě nad Evropou, tak tímto způsobem, pomocí těch frekvencí elektromagnetických vln ovlivňujeme počasí, no tak ho ovlivníme i v Česku, že jo. Ale to jako není nějaká česká firma, ale je to zase nějak sklízíme něco, co prostě se dělá v rámci prostě takhle globálu, no. Hmm. A můžeš ještě jako pro přehled, pro takový větší přehled hmm. v těch metodách, jak hmm. z toho geoinženýrství právě vysvětlit, jaký se používají různý? Hmm. Že vlastně máme dvě takové uh, metody, hmm. jo, pak jsou takový ty různý sub, ale... Máme chemicky-biologickou uh -huh. metodu, kdy se vypouští do ovzduší chemie biologické částice. Uh -huh. Jo, Protože je potřeba si uvědomit, jak vznikají srážky. Že, jo, že vlastně a ty, ty, ty vodní páry se sráží z aerosoli. Jo, a aerosoly vytváří vlastně ty ledové krystalky, které potom jako jsou dost těžké na to, aby jako spadly na zem ve formě deště, nebo pak třeba i krupobytí. Jo. Uh -huh. A No, ty aerosoly samozřejmě vznikají přírodní cestou, že? Jo? To, to jsou třeba solí z že jo? Saharský prach, prach mm. prostě spouští, mm. který jako se, se takhle sráží, že jo? S, tím, s tou vodní párou a vzniká déšť. Mm. Ale právě vědci v těch 40. letech, že jo? Jak jsem říkal, ten Irving mm. Langmuir, Vincent Schaffer, General Electric, zjistili, že vlastně člověk, může ty aerosoly sám vytvářet. A sám to počasí samozřejmě jako ovlivnit. A nacházejí právě třeba ty aerosoly, které jsou účinné, že jo, jako nemusíme spoléhat na tu přírodu, ale můžeme, jako poručíme větru dešti, jak se říkalo za totality, že jo? Dnes třeba zajímavý článek MIT Bostonu, který experimentuje s využitím grafenu, oxid grafenu, jo? že by vypouštěli oxid grafenu, protože ten vytváří ty ledové krystalky, může prostě v nižších atmosférických výškách za vyšších teplot, že? že, nemusí prostě být jako ty teploty velmi nízké, nemusíme nikam až velmi nahoru. Mm -hmm. No aby prostě my jsme byli schopni, schopni ovládnout počasí. Že? připomenu tady třeba materiál z 90. let, který uh, napsal americké leteců, neboli jejich taková takový think tank, taková hmm. univerzita, jmenuje se Air World College, ovládnutí počasí v roce 2025, jo? Hmm. A počasí jako nástroj vlastně, jo? to je, tak se jmenuje ten materiál, hmm. a oni v těch 90. letech právě, tam je takový zajímavý graf, kdy ukazují, že by chtěli ovládnout počasí do toho roku 2025, což je příští rok, že jo, hmm. a oni tam mají, tak v tom grafu, který zase ten materiál si můžete vygooglovat, v 90. letech, kdy oni to psali, tak tam mají jako náu, co se používá nyní, že? A už tam mají právě ty chemie, chemikálie, mm -hmm. jo. A v, v roce 2005 tam třeba mají uh, saze, mm -hmm. jo, že se použí, bychom mohli používat kolimování počasí. Už v těch 90. letech tam mají normálně smart clouds, což jsou chytré mm -hmm. mraky, že jo, plné chytrého prachu. Mm -hmm. A potom se můžeme bavit dál, co to ten chytrý prach je, že různé nanočástice, které. Samozřejmě s nima můžete nějakým způsobem mm. a komunikovat. Mm. Že jo? Mm. No, je to skvělé. Takže to je, mm. vždycky to odběhne, yes. protože je to velmi složité téma. A počkej, a ta mm. uh, chemicko-biologická mm. cesta, to je například to rozprašování pomocí letadel. Tak, yes. jo. nebo třeba vystřelují rakety. Mm. Jo? Mm. A skvělý třeba, On se o tom psalo, třeba Akademie České republiky o tom měla pořád. Uhum. Planeta Věda se to jmenovalo uhum. v české televizi, V televizi to bylo někdy před deseti lety. A, a českí věci z akademie, z akademie věd tady o tom to mluvili. Jo? a Právě třeba tam ukazovali ten, nebo mluvili o tom příkladu, kdy byla Olympiáda v Číně, že jo? tak tam vystřelovali rakety různé těch složky nad, nad Peking, aby jako měli pěkné počasí. Jo? Takže o tom třeba dřív uhum. se jako i mluvilo, profesoři, docenti na Akademii věd, teď už se o tom moc nemluví. Jo, takže to je ono. Letadly, generátory, uh, rakety, jo? Mm -hmm. A pak máme metodu takovou jako elektromagnetickou, pomocí, oni jako jonizují mraky, kdy, kdy pomocí třeba dronů vysílají a jonty, do mraku, jo, vlastně jako frekvencí ionizují a vytváří ty ledové krystalky. A to je, to je, co se stalo v té Dubaji třeba. A to třeba jasně. je v té Dubaji. Mm -hmm. No a pak máme, pak jdeme ještě, ještě jako, a jak bych řekl, a využívají modernější technologie, třeba ty ionosférické technologie, mm -hmm. ten příklad už jsem uvedl, kdy pomocí elektromagnetických vln, ale samozřejmě přesně nevíme, jo, protože to je know-how, hmm. které jako se nemluví dnes yes. a Takže můžou směrovat takhle pomocí těch elektromagnetických vln tyhle, ty, tyhle ty atmosférické řeky. Jo. Hmm. A zase, že, že to není jako něco, co si tady vymýšlím, tak <laughs> že opravdu dnes nebo už delší dobu uh, ionosféra je nejenom ovlivňována, ale uvládnuta, tak hmm. doporučuji video, ať se mrknou na, to je doktor Walker, hmm. z, který pracoval na Harpu, když ještě um, americké letectvo vlastně Harp využívalo k, k, k různým experimentům, tak um, na YouTube je senátorka Murkovsky, americká senátorka Murkovsky, která si pozvála právě doktora Volkra a další z toho Harpu a ptali se ona se jich ptala jako jo, tak jako už jste dosáhli vašeho cíle a co jste vlastně tím Harpem chtěli, co to vlastně bylo za program? A on přímo říká, že cílem Harpu bylo ovládnout ionosféru. A tohoto cíle bylo dosaženo. To je citát. Hmm. Jo? A to je nějaký rok, to je nějaký deset let zpátky, no, na patnáct. Hmm. Takže um, je to neuvěřitelné, jo? že vlastně je to neuvěřitelné. můžeme dneska, ne my, ale armády ovlivňovat, nejen ovlivňovat, hmm. ale využívat a ovládnout ionosféru. Jo? Hmm. Hmm. A využít tu energii, jo? kterou my můžeme vynásobit, jo? A to jsou prostě Miliardy desítky, miliard vatů, které potom můžeme vysílat vlastně zpátky na zem, že jo. A, hmm. Takže, um, ale samozřejmě přesně nevíme, jak to funguje, hmm. že jo. Doporučil bych, co se týče třeba Harpu, Lukáš Visinger, což je český vlastně expert vojenský, tak on o tom dříve mluvil a má takové pěkné zhrnutí toho, co Harp dokáže, podle hmm. něho, on je hmm. vlastně vojenský expert dodnes hmm. vlastně na e-dnes komentuje třeba válku na Ukrajině a tak dále. Takže Lukáš Vissinger, velké zajímavé zhrnutí o, o harpu. No. My se k tomu harpu ještě dostaneme pak ve druhé části. Mm -hmm. Ale tím, jak vlastně dneska už je to věc veřejná, že se teda ovlivňuje počasí, tak i um, vyvstávají nějaké důvody, které jsou nám předkládány. Mm -hmm. A jedním z oficiálních důvodů je... Že tyto zásahy do atmosféry jsou vlastně řízení solární radiace. A to znamená omezení solárního záření, se tomu dobře rozumím. A ty, jako badatel, jsi se určitě musel věnovat i, i tomuhle tvrzení, jestli to tak může být, jestli to může být opravdovým důvodem. Tak je to jeden z těch argumentů, hmm. že jo? Samozřejmě hmm. ono to právě jde. A což je jako velmi zajímavé, že ono to jde ruku v ruce s globálním oteplováním, Aha. s klimatickými změnami, mhm. že tady s tím obrovským tématem, který tady teď máme dnes a denně. A jako na to je možné se dívat z mnoha úhlů pohledu. Že? Já právě... Že v rámci ovlivňování počasí jsem viděl, jsem si uvědomil na, na těch různých experimentech a na těch studiích, že vlastně nejde jenom o ovlivňování počasí, ale o ovlivňování klimatu. Mm -hmm. Takže ta otázka vyvstává. Mm -hmm. Nemohli jsme třeba, pokud třeba máme teda globální oteplování, hypoteticky, tak otázka je tady na místě. Nemohli jsme ho způsobit sami tím, mm -hmm. že jsme ovlivňovali klima? Zajímavý příklad. Já jsem, když jsem ještě mohl prát, psát pro českou televizi, než mm -hmm. jsem mě to bylo zakázáno během covidu, mm -hmm. tak jsem tam napsal velmi zajímavý článek o tom, že na Arktidě, Arktida, a, že často se mluví o Arktidě, že to prostě že ta je a tak dál, A no. když se zaměříte na to, co se tam dělo v 20. století, tak já jsem zjistil, že během těch 50-60 let vlády. Koncerny, armády se snažili Arktidu rozstat. Pomocí různých právě metod ovlivňování počasí. Jo. Použití třeba sazí jo, a tak dále. A, tak to je velmi zajímavé. No je to velmi zajímavé. Hmm. No a teďka že se dočítáte, že Arktida je prostě největší pruser. A já hmm. jsem zjistil, že, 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 že se o to snažili jo? mnoho dekád a najednou, jako debe teda se to stalo. Takže uh, to je jeden pohled, jo. Mm -hmm. <laughs> a samozřejmě tady můžeme, já proto říkám, že to je jak ta králí činora, jo, protože najednou otevřeš něco a teďka jako bychom se mohli bavit o Arktidě. A ono to jde hloubš a hloubš pořád. Tak, tak, no, ale <laughs> takže uh, o, o, když se ptáš na to geoinženýrství, tak uh, je to vlastně metoda, v rámci které vědci jako třeba David Keith mm. jo, z Harvardu nebo Bill Gates, který s, s ním spolupracuje v rámci v, v projektu Scopex a, a další mm. mnoho další Ken Caldera, mm. různé firmy dneska, které už mm. do toho šly, tak vypouštěním různých částic do nižší stratosféry chcou odrážet vlastně sluneční svět že jo, a tím, tím pádem vlastně Snížit globální teploty, mm -hmm. protože, jak oni říkají, že jo, a OSN, planeta hoří, že jo, takže vlastně teď vzniká ten narativ OSN, Evropská komise, jo, že a, to geoinženýrství je jediná záchrana pro planetu. Jo. Takže vlastně, jako kdyby my jsme tady normalizovali vypouštění chemikálí mm -hmm. do ovzduší, mm -hmm. <laughs> Které tady už probíhá velmi dlouho, jak jsme se teď bavili. A teď vlastně my řekneme, vlastně se to takhle prezentuje jako jediná záchrana, takže vlastně ty lidi a ten svět najednou, jo, prosím vás, vypouštějte ty chemikálie, ať nás zachráníte. Jak se to všechno otočilo? A my vlastně vidíme tohle, jak to jak ta manipulace, že jo, ta propaganda funguje, že spoustu těch věcí se takhle otočí a nakonec lidi jsou rádi za lockdowny a za roušky a za vakcíny a tak dále, že jo. Takže to já vidím jako paralelu i s tím geogenistem, mm. že najednou ti, co jako bojovali možná proti chemtrails, tak najednou řeknou jo, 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 jo. So, řízení solární radiace, že jo, zkrátka SRM, mm -hmm. jak se používá, tak jako je záchrana pro planetu, no, mm -hmm. takže je to takový Kdyby to nebylo tak vážné, tak by to bylo až jako úsměvné, no. Je to tak, no. A to vidíme v mnoha uh, aspektech hmm. prostě uh, jako dnešního fungování, že vlastně uh, je nějaký problém, ale na který už je dávno, dávno vymyšlený řešení. Hmm. Děkuji, já jsem rád, že jsi tohle zmínila, no. To je přesně ono, jo. Jako době hmm. už dávno tohle to, jako kdyby byl záměr a šli jsme... Tou salamovou metodou, jak hmm. používá Jardušek, že jo, to ja, k tomu, aby najednou jsme to jako znormalizovali a schválili, a ještě byli za to rádi vlastně. Jo. No, určitě je to zajímavé. No. Hmm. Může to tak být No, i v rámci tady, tady této problematiky. No. Hmm. Mě by ještě zajímalo, jestli nám můžeš říct konkrétně, Uh, jaký látky vlastně uh, se používají na to ovlivňování počasí, ať mm -hmm. už na, no, no vlastně v tom biologicky-chemickém uh, procesu. Tak uh, já už jsem zmínil třeba ten mm -hmm. oxid titančity, mm -hmm. velmi často se používá judit stříbrný, ale uh, mám studie, patenty, kde tam jsou různé jako judit olovnatý a různé prostě kovy, mm -hmm. které se používají, různé sloučení nikovu, různé bakterie. Teď třeba mm -hmm. byl zajímavý výzkum na Univerzitě Politechnik ve Virginii, kde zkoumali využití různých bakterií, patogenů. Jo. A protože to je už dlouho známo, že bakterie samozřejmě zase mohou vlastně se chovat jako ty aerosoly, mm -hmm. že jo. No takže tohle to všechno, mluví se o tom grafenu, mm -hmm. ale já bych tady chtěl upozornit na ještě jednu důležitou věc, mm -hmm. že ti klimatologové znova, z NASA a tak dále, odborníci z těch různých univerzit, už velmi dlouho, alespoň od toho 2015, to prosáklo do mainstreamu, mm -hmm. že právě ty chemické stopy z letadel, a teď nemusíme se bavit o nějaké tajné operaci, zvané chemtrails, mm -hmm. ale že těch 100 000 letadel denně, vypouští vlastně, ono se tomu říká kondenzační stopy, což je dneska ukázáno, že je to naprosto nesmysl, jo? protože obsahují sice vodní páry, jo? oxid uhličitý, ale také zejména různé saze, oxidy síry, oxidy dusíku a není to prakticky Jo, a, a když to někdo přizná řekne, že to je bezvýznamné množství, není. Jo? Je to velmi srovnatelné s tím množstvím třeba toho oxidu ličitého. No a ty saze vlastně jsou obaleny, to je na to zase studie, v takových lamelách grafenu. Takže z letadel na nás se sype grafen mm -hmm. a saze obsahují ty těžké kovy. Jo? Takže mm, sadeně vlastně na nás, a co to je? Je to barium, strontium, hliník, hliník. Jo, tady tyhle, ty, hmm. uh, hlavně tyhle ty kovy, ale mnoho dalších, jo, mangan třeba. Hmm. A já už, třeba, já už to prezentuji velmi dlouho, tohle téma a konečně cítím jako, že sklízím ovoce, jo, protože před, teď nevím, půl rokem vznikla skupina, spolek, jmenuje se Čistá voda obloha půda. Jo, mm -hmm. Můžeme je najít na, na mají webové stránky, mm -hmm. na Facebooku funguje jako Kvalita vody CZSK, protože mm -hmm. to je Československo spolek. A Rozjeli se rozbory vody po, čes, po celé České republice, no a našli se tam právě i tyhle kovy. A v tom množství není vůbec zanedbatelné, jo? protože, mm -hmm. já nevím, myslím, že mezní hodnoty třeba olova podle státního zdravotního ústavu jsou nějakých 10, abych to dnes nespletl, 10 mikrogramů na litr. Mm -hmm. A my jsme našli třeba po, po celé České republice, a 70, 80, 90 mm -hmm. mikrogramů na litr právě třeba toho baria, nebo nebo stronci. Což mm, je někde. třeba 8 x 9 krát tolik. Jo, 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 samozřejmě. A to je taky zajímavé, že vlastně státní zdravotní ústav každoročně, myslím, dělá vlastně zprávu jakosti vody, kdy dělá vzorky po celé mm -hmm. České republice. A to mi taky třeba, spoustu zajímavých věcí, ale zmíním, je, že vlastně. Oni říkají třeba v té poslední zprávě 2023, že kvalita vody do roku 12, 2015 se zlepšovala a od roku 2015 se zhoršuje. Mm -hmm. Velmi zajímavý poznatek. Mm -hmm, a druhý poznatek je, že když oni napíší, že ta kvalita vody je jako v pohodě, tak ono musíme se tázat, co to znamená. Jo? Tak oni třeba vůbec nezjišťují právě bárium stroncium. Takže to je jako zajímavé, mm -hmm. jo, že mají v rámci těch kovů, tak tam sledují, myslím, 4-5 kovů. Jo. Je tam teda mezi nimi hliník, což je taky zajímavé, že ty hodnoty, mezní hodnoty hliníku jsou velmi nízké, zase je to nějakých 10 gramů. Jo. Mm -hmm. Což jako, když si vezmeme, kolik vody třeba se vypije, nebo se najde třeba ten hliník i třeba v rámci pesticidů a tak dále, mm -hmm. tak ono se to samozřejmě akumuluje, zhromažďuje. Vlastně. Jo, takže to je další taková věc, no, že vlastně hm, některé ty kovy tam vůbec nejsou, mm -hmm. které se monitorují a potom se člověk i jako zamýšlí, jestli ty mezní hodnoty nejsou příliš jako příliš jako vys vysoké, že jo, mm -hmm, jako kdyby, mm -hmm, jo, mm -hmm. že vlastně nebo, jo, rozumím, rozumím. jo že mm. nebo nízké, jako kdyby, nebo jo, jak, jak se <coughs> záleží, jak, jak, se, jak se na to podíváme. Mm -hmm. A taky třeba je zajímavé, a když jsem to zkoumal, tu kvalitu vodu, vody, tak jako jsem tam našel materiál, myslím, z 219 2020 kdy oni zkoumali ty věčné chemikálie, jo, mm -hmm. které taky nacházíme právě z těch chemických stopách z letadel. Jo. To jsou ty PFAS, jak se jim říká, to je mm -hmm. obrovský problém. No, oni zjistili v 90% prostě pitné vody v České republice, že jsou tady ty věčné chemikálie. Jo, ty PFAS vlastně se nedegradují, nerozkládají a zrovna mm. uh, akumulují se v organismu, jo. A člověk by si řekl, hele, to je něco, o, kterým, o čem by se, téma, o čem by se mělo mluvit dnes a denně, že jo? Jo, no, určitě. A já bych... Neslyšíme o tom, ne? Vůbec, no, já bych si dovolil říct, že jako uh, by se dali počítat lidé na prstek jedné ruky, kteří vlastně se tím v Česku zabývají nebo na to upozorňují. Hmm, hmm, Takže tak. jako člověk musí být opatrný, když tyhle ty zprávy jako čte, že prostě musí zase si to sám proskoumat hmm. a zjistit vlastně, co ta zpráva opravdu sděluje. Hmm. My slyšíme hlavně věci, které nejsou důležitý hmm. a které odvádějí pozornost od těchto důležitých jo, věcí. Jo, přesně tak. Hmm. No a samozřejmě je potřeba si uvědomit, jestli na nás padá hliník, tak... Dochází třeba k nějaké synergii třeba s tím glifosátem, Roundupem, že, který se používá v zemědělství. Mm -hmm. Evropská komise pod tlakem lobbyingu prodloužila použití Roundupu na dalších no. deset let. A my víme z druhé studií, že když ten glifosát s tím hliníkem se mohou právě v kombinaci dostat, překročit tu mozkovou bariéru a dostat se že, do mozku. Že? Mm, mm, Takže mm, to je třeba velký průsev v rámci Alzheimeru že, a různých nemocí, demencí a tak dál. A na to jsou studie. Jo? Takže já nevím, jestli jste zaregistrovali, už to nějaký pátek, ale nějakých, já nevím, pár desítek a, europoslanců mm, a, byli ochotno udělat testy moči, mm -hmm. moče, jestli v, tom v nich, v jejich moči bude glyfosát. A myslím, v 90% prakticky našli u těch, u těch poslanců, z různých míst v Evropě no, na, našli vlastně glyfosát. Že jo? A to je nějaký, myslím, 10 let zpátky. Jo? Ta situace byla ještě horší. Že? A zase, jako, kdo o tom to mluví? Že? A glyfosát je je třeba endokrinní chemikálie, že? a dneska se často mluví o hormonálních poruchách, že? Mm. o, o věcech, a zase jsou studie na to, že tak, přesně tak, že ono to opravdu může porušit, narušit hormonální soustavu hmm. a jako uh, vytvářet, jako uh, teď jsem četl v Kanadě, uh, některé ty endokrinní chemikálie se staly do řek a, a žaby a, a ryby tam měnili po hlavě, jo. Takže prostě, když teďka máme tady ty genderové věci, že hmm. ten vhok hmm. a teď vidíte prostě, jak ty lidi se mění, jo, tak člověk říká, hele, jako může to mít vliv na, na tu jejich na hmm. hormonální soustavu, na, na tu transformaci hmm. vlastně, jo, že teďka najednou všichni, ne všichni, ale spoustu lidí se chodit na ty operace, že jo, ve státech a tak dále, tak, měnit hmm. pohlaví, tak si člověk říká, hele, vás si dva a dva dohromady, jestli to tam nemůže být nějaká, nějaký souvislost, hmm. Na to může mít ostatně vliv i stopy antikoncepce ve vodě, kterou ty čističky nedokážou hmm. odfiltrovat. Pravda. Hmm. Pravda. Hmm. Můžeme si každý doma nějak ověřit, že se tohle děje, že na nás padají tyhle ty látky, třeba právě tím rozborem vody možná, ne? No to bych chtěl na to upozornit, že v minulosti si samozřejmě lidé sami ty rozbory dělali, hmm. ale tam jsou totiž dvě věci že na to musíte mít speciální metodu, abyste vůbec třeba ty kovy roz, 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 rozeznali. Uh -huh. jo? Třeba jmenuje se to hmotností spektrometrie uh -huh. a to nemají v každé laboratoři uh -huh. hygienické stanici. Jo? Uh -huh. Takže je to speciální metoda, je dražší. Že jo? Jinak normální laborky často ani jako, když jim neřeknete, tak ty kovy nedělají. Uh -huh. A opravdu, když nedělají tu metodu, tady tu laserovou, tak je těžké ty kovy jako, jako najít, jo? tak potom třeba ty hodnoty jsou mnohem menší. To je jedna věc. Druhá věc je, že většinou se u nás nemonitoruje nic, co je menší než mikročástice. Jo? Mm -hmm. Většinou jsou to vlastně 2,5 mikrometrů, jo? což jsou mikročástice, jenomže dnes veškeré tady ty třeba na to vlíňování počasí nebo z těch letadel a tak dále, jsou to nanočástice, mm. což jsou miliardy na metru. A jich nemusí být tolik, jo? Stačí opravdu, teď jsem četl z velmi zajímavou studii, která byla publikovaná na BBC, mm. britská, že jo, britská mediální dům, a tam právě o tom mluvil o těch mikro a nano, jo. A tam třeba jeden ten odborník dělal právě, měl přístroj, který měřil nano mikro uh, u nějaké cesty mm. a zjistil, že 90 vlastně těch částic byly nano, jo. Mm -hmm. Ty nanočástice, které vlastně jsou tak malé, že mohou pronikat do buněk, do orgánů a tak dále, že jo. Mm. to ty mikro, ty celé pět a větší už jako tu schopnost tak nemají. Mm. A přitom ty stanice neměří právě ty nano, jo. Mm. A v tom v té studii na BBC právě tam psali, že ty nanočástice jsou schopny zabrat více povrchové plochy a tím pádem jsou mnohem toxičtější. Hmm, jo. Jo, takže na to je potřeba si dát pozor. A, a to je třeba problém i těch filtrů. Jo, že lidé si pak kupují třeba domů různé filtry, hmm. ale oni nejsou třeba možné odfiltrovat tady ty nanočástice. Jo. Hmm. Takže a to si myslím, že. To je ten problém. Já třeba věřím, že náš organismus je prostě božský mm -hmm. a je schopen si s mnoha věcmi poradit. Jo? A třeba i právě filtrováním těch větších částic. Mm. Jo? Jo? Já teda tak prostě filtruji tyhle ty mikročástice. A pokud prostě se o to tělo staráme, a pohyb, a meditace, yoga, a ty věci, čas v přírodě a tak dále, nestresovat se, nežít ve strachu, tak to tělo má možnost se jako regenerovat, že jo? třeba nějaká, nějaký detox, očištění a tak dále. Ale jo, pokud jsme v tom nano, jo, tak to je problematičtější mm. pro to tělo jo? a vyžadujete mnohem větší samozřejmě takový jakýsi jako z, to vědomí, jo, je ten vědomý život, jo, protože pak jako je to velmi těžké, si myslím, ty nanočástice, to je... Hmm. A tam je vlastně i ten přesah do toho, těch, do toho chytrého prachu, že jo, a, a vlastně monitorování vlastně možností třeba ovlivňování těch nanočástic, jo? protože jsou to kovy, tak samozřejmě dnes se ty kovy ty dají různým způsobem monitorovat, že jo, různým způsobem směrovat v našem těle, že pomocí mm -hmm. třeba elektromagnetických vln, že jo. 4G, 5G, mm -hmm. jo, na to jsou zase studie, takže i to, to zase je zase další stránka téma, no. králičí nora. A k tomu se můžeme dostat <laughs> taky pak ve druhé části. Ale zmínil jsi tam zajímavou věc mm -hmm. a důležitou podle mě, že uh, hlavní roli tam potom hraje ten stráž, Uh, protože my se, jsme se tady dneska dozvěděli spoustu věcí. Uh, věřím, že naši diváci už mají o těchto věcech nějaký povědomí, ale uh, přesto to jsou věci, které můžou vyvolávat strach. Mm. Jo? Co jako teď mám dělat? Jo? Teďko tady na mě něco padá, a jako co s tím, že mm. uh, a je, je podle mě teda jako velmi důležitý uh, zachovat asi chladnou hlavu a nemít ten strach, protože ten je ten, co nás potom zžírá. To jsme ostatně no. zažili za covid už No je? určitě. No. Jo, jako jo. Hmm. Je to samozřejmě tako, uh, taková jakási citlivá hranice. Že? Na jedné hmm. straně nechceme strkat str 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 hlavu do písku, hmm. na druhé straně... Uh, Nějaké to až moc stotožňování hmm. se s tím a žít nějakým paranojním, hmm. že jo, to, to není vůbec, k to k ničemu nevede, že jo. Hmm. Takže ano, no, Máš je prvnou. potřeba zachovat no. nějak hladnou hlavu hmm. a žít zdravě, žít vědomně, hmm. ale, ale mít o těchto věcech přehled, jo. Hmm. Že samozřejmě ty potom sám nemusíš se do těch situací třeba často jako dostávat, hmm. jo, když, když to víš, i když třeba tady s tímto tématem to je jako velmi těžké, ale má, právě můžeš třeba, taky. já nevím, tvůj život znamenal, já nevím, 60-70% žít ve městě, že jo, práce a nic jiného nezná a jenom 30% bylo jako zaměření se na nějaké takové ty věci, které to tělo a mysl posilují. No a když to třeba teďka víš, tak můžeš třeba začít měnit tvůj život, že se třeba odstěhuješ někam na venkov, že jo, nebo začneš jako snížíš, jo, už to není třeba 70%, ale je to 50%, a těch dalších 50 věnuješ právě na, to, na toho ducha, na, oz, na to ozdravný, jakýsi pobyt pro no a co by si poradil člověku, který začíná právě teď pronikat do těchto všech věcí, o kterých jsme se tady třeba dneska bavili? A je jako, protože to může být velmi těžký, že jo? Člověk má někdy pocit, že se mu hroutí celý svět a jde dál do ty králičí nory a zjišťuje, že nic není pravda, že všechno je jiné, všechno je převrácený. Možná můžeš využít toho, jak si to ty tenkrát vnímal, když jsi začal přicházet na tyhle ty věci, jaký to pro tebe bylo zjišťovat tohle. Já jako můžu říct jenom osobní zkušenost. Pro mě ty informace jsou jako debe světlo, že jo. Jako pravda, jako těžký, jako samozřejmě říct, že něco je pravda, že jo, protože je to v mnoha směrech negativní, ale prostě ty faktické informace, nebo pro tebe, jo. Já nedávno říkám to tu, tu slovo pravda, ale jako ta čistota, ta čestnost, ta mm -hmm. integrita, mm -hmm. jo? že nemanipuluješ. Jasně. Jo, že prostě tohle jsem zjistil a tak prostě jak jsem koupil, tak prodávám. Mm -hmm. To je to světlo. Jak jo, tak a pro mě to jsou vysoké frekvence. Mm -hmm. Jo, takže já jako mě to osvobozuje, jo, mě to nabíjí. Mm -hmm. e, příklad během toho covidu, já prostě jsem mnoho věcí jako nastudoval na, na a to mě tak jako umocnilo, tak mm -hmm. osvobodilo. Já jsem nežil v tom strachu. Mm -hmm. Jsem na začátku věděl třeba, jo, ty věci o tom vědou, že to není úplně tak, jo, že tam je ta... Smrtnost mnohem menší, než se nám, než se nám prezentovalo. Hmm. Hmm. Spoustu věcí prostě mě začalo zapadat, jak se, co se dělo v těch domovech, jo, nemocnicích, prostě nesmyslnost těch roušek a tak hmm. dál. A a mě to jako pomáhalo, já jsem právě, že naopak jako nežil v tom strachu, protože jsem věděl, že že tomu tak není a že jako není důvod se obávat. Hmm. A takže to je jedna věc a pak vlastně druhá věc je, čím pomáhám, je právě předáváním těch faktických informací třeba právě skrze ten můj pořád světlo na mraky, že prostě, jo, hele, tady to máte, jo, jsou to věci, které jsem nastudoval, můžete si pozjišťovat a no, spoustu lidí mě píše, jak je to skvělé, protože třeba sami nečtou, uh, neumí anglicky jo, a tak dál, tak pro ně je to jako skvělé, že, že něco takového mají, jo, a samozřejmě je to jsem jako založeno na důvěře, jo, jako uh, ale já, jako jak říkám, jak jsem koupil, tak prodávám a třeba tu show si platím ze svých peněz a tak dál, že jo, to zpravodajství nestojí za mnou nikdo. Takže jako snažím se být prostě takový, jaký jsem a jako to je tak asi všechno, co můžeš dělat, že jo. No je to super. že vlastně tím říká, že ta informovanost osvobozuje hmm. vlastně. Že jo, se, jo. jo, jo, já to tak cítím, hmm. no. Super. A jak ti můžou lidi podpořit, Radovan? No, tak uh, určitě přes ty stránky Světlo nad mraky. Mm -hmm. Každý pátek mám to zpravodajství, mm -hmm. tam jsou veškeré informace mm -hmm. uh, pod, pod videem, že mám svoje webové stránky. Založil jsem i, uh, teď to Hero Hero, jo? Jak, mm -hmm. uh, kde jdu vlastně do Hero Hero. Co, zaradovaný. my tam pak dáme odkaz jo, do popisku. Tak vlastně tam, tam jdu víc do těch podrobností, do těch analýz, každý den tam dávám věci, které prostě nějak zjišťujou, co se dějou a, a, a jdu tam víc do hloubky a víc věcí, které prostě jako fakt to je každý den něco, že jo a se hmm. snažím sem to nějak jako těm lidem předávat, tak můžu i tam, takže hmm. A budu mít nějaké přednášky okay, na podzim. Tak můžeš pozvat. Jo, třeba s Martinou Kociánovou, nebo i třeba s Tondou Baldišem, mm -hmm. nebo s Ivanou Stenslovou, mm -hmm. což je mikrobioložka, zajímavě, zabývá se integrativní výživou, takže na to se taky moc těším. Krasný. Takže takhle, tím, že přijdou do toho sálu a budou s námi mm -hmm. diskutovat. A... Tak to je super. Jo. A my se taky podíváme ještě... Dál a ještě hlouběji do téhle problematiky v našem prémiovém rozhovoru, kde se budeme ptát na otázky, proč a kdo, které jsou sice jednoduchý, ale o to důležitější. No, a není na to vůbec jednoduché odpověď. V prémiovém rozhovoru uslyšíte třeba toto? No, já vidím takové jako tři, tři, tři oblasti, hmm. a se různě větví. Ta první oblast je, vlastně, je snaha vládnoucích elit. Uh -huh. a velkých korporací a vlád a ovládnout masy, ovládnout člověka, jo, ovládnout veřejnost, tak, uh -huh. jako takže moc. Uh -huh. Druhá bych viděl jako peníze, uh -huh. jo, finanční jakýsi zisk, který z toho je. A pak třetí, můžeme se třeba bavit o nějaké duchovní rovině. Já opravdu se zabývám věcma, které jako můžu dokázat, uh -huh. že, jo, že mám nějaké ty studie, ty výzkumy. Je studie, která... Ukazuje nebo dokazuje, že už asi pár dekád máme letadla, které jsou schopné do těch asi 10-11 km letnout, teda do té nižší stratosféry, a jsou schopny nést asi 100 tun částic různých chemických a vypouštět je. Takže třeba ten argument, že na to jako nejsou, není technika, to není pravda. Jo? Lidi třeba říkají, že by to stálo tolik peněz, jo, že by se to nezaplatilo. Jo. A když si vezmete, že třeba rozpočet Pentagonu posledních, já nevím, pět až deset let má obrovský, obrovské jako nesrovnalosti, jo, kdy na to upozorní různý prostě odborníci, profesoři třeba a tam zmizelo několik prostě bilionů, bilionů mm -hmm. dolarů. Jo. Ty dlouhotrvající stopy chemické, které se formují v takzvané z mraky, ty vysoké, to je ta bílá šeť, jo, o, no, kterou no, máme na obloze, no, no. je kvůli právě těm sazím. Jo, no, a to je studie, kterou máme. Počasí klima je obrovský nástroj, jo? k ovládnutí ovládnu zemědělců, zemí, států, že lidí, regionu. A v zase minulosti my to vidíme na různých příkladech, že jo, Třeba Spojené státy v rámci operace Nile Blue chtěli zničit cukrovou třtinu, sucho vytvořili na Kubě. jo. Hmm. Takže můžete vytvářet sucho a povodně a tím pádem zničit že, ty státy. Říká se, že Gates ovládá VHO. No, já bych třeba jako zas nešel tak daleko. jo. A zas hmm. zase za, jaký jsou fakta? Yes. Jo? Jaký jsou fakta? Tak VHO, uh, Gates plus ta jeho pravá vlastně or, ruka organizace Gavi, což je globální aliance pro vakcinaci, kterou on sám založil, jo, dal tam spoustu peněz. Tak když vezmeme financování Gatese a Gavi, tak to zalepí asi 20% rozpočtu, možná i víc, VHO. Mm -hmm. Takže nemluvíme o tom, že ovládá, ale jako Řekněme, že 20% rozpočtové jsou vlastně, mají značku Gates, jo. Mm -hmm. To už je jako, možná, to už něco znamená, to už něco něco znamená že jo. Další třeba mm, velmi zajímavý výzkum, který on financoval, je geneticky modifikovaní komáři, že jo. Mm -hmm. jo který se pak vypouštěli ve na Floridě, v Brazílii, stovky milionů komáru geneticky mm -hmm. modifikovaných, mm -hmm. jo. To je zase financováno, některé ty projekty jsou financovány bylem Gatesem, jo. Já ti radovaně moc krát děkuju za to, že jsi přijel, že jsi si udělal na nás čas. Díky Je, moc. ní zač, děkuju. Mějte se hezky, nasadnou. Ahoj. A vám, milí diváci, děkujeme za sledování a vidíme se zase příště v Klenotech života. Pokud ještě neodebíráte náš kanál, můžete kliknout na tlačítko odebírat pod tímto videem. Děkujeme a mějte krásné dny.